se dějou věci. Limitovaný čas, tak už začneme druhé společné knihy bratrů Jiřího a Ondřeje Suchých, tentokrát s názvem Odposlechy aneb Jána Bráchu. Společně s bratry Suchými je tu se mnou odpovědná redaktorka paní Jitka Zekánová, tímto ji vítám. Na dětství na Spořilově, na jejich známé režiséry, spisovatele, kreativita obou bratrů. Je to totiž dědictví po jejich otci Jášovi, ta kapitola, ta vám chytne bránici, protože je neuvěřitelná. Já bych s dovolením doplnil, že nám můžete taky gratulovat k mamince, protože nebýt maminky, tak bychom se asi nenarodili. No by Jáša nedokázal nás vyřezat, ale co ty víš? Ale zase, a ještě jedna věc, nebýt maminky, tak kdybychom byli jenom pod vlivem tatínka, tak byste možná o nás ani dneska nevěděli, že jo? Ano. Většinou písemnou, že jsme si vyměnili takzvané e-maily a samozřejmě potom jsme se museli nad těma materiálama taky sejít. Pak jsme ho vedli nějak ani, no najednou to prostě bylo. Pro mě to bylo velmi jaksi radostné v tom, že ve chvíli, kdy jsme se jaksi zabývali lety 40. 50., kdy já byl malé dítko a lecco jsem nemohl ani pochopit, ani jsem postřehnout nemohl, tak to ten můj bratr, zvláště v kapitole o karlovarských festivalech, mě lecčems jaksi doplnil s tím, že i to dětství úplně, že například to, že já to tady prozradím, to, že jsem ho jednou viděl, kdy přišel za mnou a říká, takhle sežral nejdřív misku borůvek tajně, abych to nevěděl, mě bylo asi 4 nebo kolik, a on přišel za mnou a říká, co jsi to řekl? Já jsem říkal, mě nějak zle, já asi prostě umřu, podívej se, jestli mě nečerná jazyk. Vyblá se ten jazyk od borůvek a mi dostal takový šok, čeho umřít on má. Ne? Já neměl lehké dětství, ale teď si to vychutnávám na starý kolena. Jedině, co mě služovalo, že mi bylo 15 a musel jsem jezdit s kočárkem ještě, což byla aktivita, kterou bych provozoval ze všeho nejméně rád. Já se hlásím, protože můj bratr, jak je starší o 14 let, tak už těch pamětí vydal řadu a všechny měli bohatou fotopřílohu. A takže tady bylo najednou hlavní pole působnosti pro mě, protože jsem měl jednak alba po rodičích některá, to jsme se o ně podělili, a hlavně jsem si schovával fotky, ono jich zase tolik není, ale když jsem byl v pubertě a když jsem měl to vzácné potěšení se aspoň na pár minut setkat se svým bratrem, který byl na roztrhání, tak ty fotografie jsou hlavně z takových těch okamžiků, kdy se dostali do rukou mě. Takže já mám podílný přínos. Je tam nějaká záznamná fotografie, která dosud nebyla publikována? Já už nevím. Můj bratr to neví, ale já vám řeknu. Pane, víte, co jsem z něj vydoloval a na co jsem hrozně pyšen, tak pravda trošičku ze ješitnosti. On když přepsal, já nevím, rok 48 nebo 49, tak byl posedlý filmem, a protože nemohl natočit film, tak si ho vymyslel scénář a nechal ho nafotografovat. Výpravný to byl dramatický film Výkřik unesené, se to jmenovalo. A to on vím, že měl do nedávna, respektive má do dnes, a nikdy to nezveřejnil. A já jsem tak dlouho do něj učil, až do téhle knížky se to dostalo. A teď řeknu proč. Protože na posledních dvou fotografiích
ten film se promítal epidiaskopem, no, normálně plátno, víte? Tak na poslední v kuchyni, ale jenom v kuchyni. Ne, jako, s tím, že na poslední dvou fotografiích film končí happy endem, svatbou, můj bratr se tam žení. Že myslím na té fotografii. A já jsem byl svatebčan v takovým slamáčku s čandama a já jsem prostě chtěl, aby v té knížce aspoň tyto fotografie byly. Ty to ještě nevíš, a teď něco řeknu, jo? Protože musím mít v záloze něco, kdyby náhodou ten pan Voskovec z Manhattanu nevyšel, jako nebyl napsán od jednoho z nás, tak jsem si vymyslel, respektive inspirovalo mě k tomu mnoho setkání, které jsme oba dva prožili, kolikrát nezávisle teda na sobě, s takovými významnými umělci. Můj bratr, myslím zrovna třeba na Jean-Louis Barrota, na Louis Armstronga, na dokonce i politika Henryho Kissingera a tak dále. A já zase měl takový, že jsem měl toho Leonida Jegibarova, Alena Ginsberga. Pravda, s některýma jsme se setkali každý zvlášť, a to zase dáme asi dohromady. Ginsberga, no já vím, že to si... A to mě nepřipomíná. Tak já to zachráním. No ale ještě teraz třeba Udo Jürgens, s tím jsem přišel do styku. Pane Suchý, vy jste říkal, jste měl styk Udo Jürgensem. S kým jste ještě měl styk? Jsem měl styk jako novinář s umělcem. Já totiž toho pána znám, takže... Bychom udělali takový krátký kapitoly a možná, že by to lidi zajímalo, co jsme s těmihle velikánama zažili. Teď si vzpomínám, že jsem třeba s Elou Fitzgeraldovou byli snídaní s Jiřím Šlitrem a zažili jsme to, že první co bylo, že se nám omluvila, že neumí maďarsky. A když jsme jí ujistili, že my taky ne, jsme si začali rozumět. Já s tím takhle věcím. Hrůb její sektu, zrovna na mě, no počkejte. Děkujeme, že jste všichni přišli. A z pánové fotografové pochutí, tak zavají na autogramy a jdu. Poprosím jenom pana Ondřeje, protože já mám knížku koupenou v semaforu. Hahaha.